Jestli po sesednutí volám na výš rozhodčích, Elu Klementovou volám na výš rozhodčích po sesednutí. Děkuji. Tak budeme sledovat Vanessa Strádovou s koněm Světla na jezdecký klub Pavlov Slatiňany. Připraví se Hrdličková, Pletková, Chýlková, Hemská. Ano. Tak ty bys tady chtěla zůstat, se dívat na Nikčeš, tak já tady nechám Káju. Jo, ale já počkám, jestli to. Jako budete si teda tulit, jo, ale... To maso dej. Já jsem na sundala, já jsem si měla. Dobře, jestli se jste to, tak přijdete to. Tam sundala, ne? Ne, sundala, jenom škrtla naštěstí. Dobrý. Uhu. Tak jeď domů a pak přijedně. Nebo já si pro vás otočím. Ty vole, hezky.